Ahoj, vítejte u naší další módní rubriky Show You Bubble Fashion. Já bych vás chtěla trochu inspirovat a proto vám dnes ukážu outfity, které můžete v tomto měsíci nosit. Jako první jsem zvolila outfit, který můžete využít stejně jako já, třeba na piknik s kamarády. Pohodlné šortky, tričko a prostorná taška, kam dáte úplně všechno. Jen si to představte, sedíte na dece, pohoda, klídek, kamarádi, příroda a k tomu mně se nejvíce hodí kombinace frappuccino-okurka. Ve svém druhém outfitu bych nejraději hned vyrazila k vodě a nejlépe k moři. Líbí se mi spojení krajky s džínovinou. Pod průhledný top jsem rovnou vzala plavky a skvělý doplněk mého outfitu je klobouk, který je nejen stylový, ale zároveň ochrání před sluncem. A v těchto horkých dnech vás nic neosvěží více než drink Frappuccino Mata. Tento outfit je vyloženě ideální na venkovní koncerty, kterých je v létě všude plno. Kraťásky vypadající jako sukně zaujmou, ale vás zároveň nesklamou při jakékoliv taneční kreaci. Když se ochladí, zvolila jsem koženou bundičku s moderními nášivkami a celý outfit jsem doplnila crazy botami a kabelkou. A takhle na večer, abychom neskombinovali příliš chutí, jsem zvolila Frappuccino Pure. Pokud toužíte potom někoho oslnit, poslední outfit je pro vás tím pravým. Krajkové romantické šatičky v kombinaci s botami na klínku zaujmou opravdu každého a vám zaručí, že se budete cítit výjimečně. A k tomu jsem zvolila i výjimečný drink Frappuccino s příchutí pomeranče. A to je pro dnešek všechno. Užívejte si léto a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj!